Darec. Ještě než se pustíme do podcastu, tohle prostě musíte slyšet, takže si počkejte. Za mnou vidíte Jabko Levně a i jeho majitele, který je mým kamarádem. Je to obchod, který jsem pomohl vybudovat a se kterým se vzájemně dlouhodobě podporujeme, ale to už víte z předchozích spoluprací. A jelikož dlouhodobě podporujete i vy mě svou přízní, je čas, abych vám dal něco pořádního naspátek. Možná už něco tušíte, ale pojďme si to upřesnit. Dneska jsem v Jabku vyzvedl dva telefony jeden úplně nový nerozbalený iPhone 14 Pro Max ve fialové barvě a jeden zánovní iPhone 13 mini v černé. Ve videu právě teď vidíte, jak sám majitel obchodu Adam mi telefony připravuje a na 13 mini jsem ho dokonce donutil rovnou nalepit ochranný sklo, a taky trochu maká. Je to teda úplně jednoduchý. Jelikož mám 4. května narozeniny a protože si vás vážím, v ten den vyberu dva šťastlivce z mých předplatitelů na Hero Hero, kterým osobně tyto telefony na naší prodejně předám. Stačí si do 3. května předplatit herohero.co lomeno a a napsat pod příspěvek, který host byl ve 46. díle mého podcastu. Zároveň vyberu dalších celkem 8 lidí, dohromady teda 10, kteří si odnesou další ceny a odměny. Jaké to ale budou, to už se dozvíte pod připnutým příspěvkem na herohero.co lomeno acast. Tak jo, už vás ale nebudu dál zdržovat, jdeme konečně zase na ten podcast. Já zvizel, tyve, jsi jsi okay. jsem zase zmizel, tyhle jsou tu červený. Co tu? No, ten jsme zapomněli. Jo, no, říkali, že pro zákazníky tam dáme, tak proč taky něco mají, ty no. fanoušci. Dobře, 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 tak jo, dám tam, dám tam, tam, dobře, dobře. nějak diskrétně. No, zase. Dobře. Tak prosím. super. Díky. Díky. Tak to vidíte, jdeme na to. Tak jo, zdarec, moje jméno je Ivan, tady nejlepší podcast ve střední Evropě, jak už jistě víte. A já tady mám takovou základnu survivorů poslední dobou a jedním z nich je samozřejmě i Maty. Čau Maty. Čau, čau. Vítám tě tady, díky, že jsi přišel. Já děkuji uh, za pozvání. Je velmi pozitivní, že ty jsi ještě nikde nebyl, jak jsem říkal před, před podcastem, takže dneska tě nebudu moc štvát opakovanými otázkama, ale je možné, na to budeš odpovídat úplně poprvý vlastně. Jasně, ty jsi vlastně je můj první, ke komu jsem šel. Ty vole, mám Survivora jako první, <laughs> to, se, to se, protože v té změti těch podcastů a všech rozhovorů je to celkem zásný mít tady někoho, kdo ještě nikde vlastně jako by nebyl. Každopádně Maty, kolik ti je vlastně? Já jsem, jak tady mám ty Survivory a všech, všechny lidi, jak já si ty věky prostě nepamatuju, i když jsem včera koukal na Survivor, a ty už si tam nebyla, už tam nebyla cedulka Maty závorce věk. 32, pokud se Ne, nepřijde. ne, ne, 33, teďka 6. dubna jsem slavil narozeniny. Aha, 33. OK. Kristova, a léta. Kristova léta. Dobrý věk, ne, ale? Jo, jako já jsem spokojený. Já se beru teďka jako na vrcholu. A vypadáš tak, ne, jako Děkuju. vzhledem a všem kondicí, formou. Ty jsi tam na té cedulce, jsem tady vlastně řešil i s Petrem, vždycky ta jmenovka, co vám tam vyjížděla, no. tak ty jsi tam měl, tuším, Tychme, abych se to zase nepletal, bylo tam nějaký technik nebo instalatér? Já jsem designer. Designer. Myslím, bytový designer tam byl, nebo nějaký designer tam byl. Designer interiér. Interiérový nebo je, designer. Interiérový, ano, designer. Interiérový, designer. Ano, interiérový designer, ano. Můžeš to přiblížit? Tak, je to úplně. Zajímá, no, mě, a... kdo, zajímá a... mě, kdo vlastně seš teda. A jestli ta sedulka nebo jestli ta jmenovka vlastně sedí na tebe. Uh, Interiérový designer tam určitě být nemělo. Já pracuji pro předního prodejce koupelen a v České republice uh -huh. a dělám vlastně na developerském oddělení a dělám jakoby, design koupelen. Design koupelen plus jejich rozpočty a celkové jakoby, nacenění. To znamená, a že uh -huh. když ty uh, si koupíš uh, byt v developerském projektu, za mnou přijdeš, domluvíš si se mnou schůzku, uh, já ti ukážu nějaké standardy. Ty standardy se ti většinou nelíbí, protože jsou hrozné. A vybere, vybereme nějakou náhradu, a ti řeknu, jakoby, co. Uh, co k tomu jde, co je teďka trendy, nějak to jakoby zkombinujeme, uděláme první návrh a pak jakoby postupně uh, si to schválíme, mm -hmm. celou tu koupelnu, až ty jsi spokojený a líbí se ti to, a já ti to pak jakoby celkově nacením, spočítám a veškerou komunikaci mezi tebou a developerem řeším já. Takže seš i ty ten, co vyloženě ten design řeší jako takovej, anebo jenom ten de facto obchodák zprostředkovatel? Ty si myslím, že jste, to dobře chápu. Jako uh, já, to by jako klientovi Pomůžu vytvořit tu koupelnu. Já ti řeknu: jakoby, Tady si můžeme dát imitaci dřeva, tady si můžeme mm -hmm. dát jakoby, nějakou jinou jinou dekoraci, ale už je to jakoby, do hotového půdorysu. Mm -hmm. jo, já ti tam, když to řeknu, jednoduše naflákám jenom ty kachličky, jak by to mohlo mm -hmm. vypadat hezky v tom daném prostoru. Takže kdybych ti teďka ukázal fotku mýho prázdného nového prostoru, tak bys mi dokázal pomoct s tím, jak to udělat třeba jako studio? Jo, no, jasně, ale jakoby. Já řeším hlavně jenom koupelny. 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 Jenom, koupelny. Jenom, koupelny. Jo, kdyby si chtěl jakoby mm -hmm. nebo akoby, nové akoby, nahrávací studio, tak jako můžu ti ukázat jakoby sortiment, co se týče tažby a obkladu, ale nevím, jak budu vědět, jakoby, jak zařídit. Jasně, jestli jsi s obkladem a ve studiu vůbec jakoby, Přesně, to, dává tak, smysl. Jak to dává smysl. to dává smysl, kvůli zvuku a podobně. Co to je zajímavý být jakoby, expert na koupelny, když si to tak dá říct vlastně. To už ne, děláš dlouho? Už to dělám asi Čtvrtý, teďka možná budu koroutit pátý rok. Čtvrtý, pátý rok si myslím. to je docela dlouho, to už máš pár koupelen za sebou. To už něco, něco už tam je, no. Aha, aha. Pověz ještě něco o sobě, co se týče, jakoby, jestli, protože ty jsi vlastně taky taková v úzovkách reality star, třeba jako to tam měl Peter, že nebo kůlhy, že přišli, že byli i v nějakých dalších jakoby, jakoby těch, tak uh, ty jsi byl ve hrané reality show Praha na noc. Ano. Uh, Hraná reality show. Já když slyším tady ten, tady ten jakoby pojem, tak se mi z toho trošku otvírá kudlapka v sepozovkách. <laughs> ale, ale jak vlast... se tam dostal vůbec do takového projektu? Ale úplně náhodou. Úplně náhodou našli mě na ulici. Normálně ta produkce, která to měla na starost, Aha. tak uh, já jsem pro jednoho developera dělal nějaké koupelny. A oni, ta produkce, rekonstruovala ten byt, kde se natáčelo. Dělali já tam koupelnu. A ten developer dal kontakt na mě, že mm si -hmm. se mnou domluví schůzku. Aha. Oni přišli uh, za mnou jakoby, uh, na schůzku, ale ta schůzka nebyla ohlášená. Já jsem o nich nevěděl. A když za mnou přijde někdo jakoby bez ohlášení, tak ani mm -hmm. jsem úplně jako příjemný. Mm -hmm, jakoby, mm -hmm. pátek tři odpoledne, jako promiň, běžte no přece jindy. Tam oni mě jako furt přemlouvali, a dali mi kontakt na toho člověka, který dal vlastně kontakt na mě, tak já jsem zavolal tomu developerovi, on mě teda poprosil, uhum. ať je vezmu, ať to s nima udělám. Já jsem se tam vrátil za nima, říkám, OK, pojďme se na to podívat, a ta produkční, ta Míša, co to měla na starost, v druhé větě řekla asi, hodil byste se nám do role. A já jsem hned otočil, jo, tak podívejte se tady, kávičku si dáte, a pojďte. <laughs> <laughs> tady to, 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 A víš, že hned jsem jako by naskočil na to, co to, mm -hmm. to prostě za si zkusil Aha. jsem, ona mi pak, my jsme udělali tu schůzku, Ona mi pak jakoby vysvětlila, o co jde, co by byla moje postava, moje role. A řekla, jestli chci nebo nechci. A já jsem řekl, ok, že do toho jdu. A hned jsem si vzal vlastně věci z práce, naskočil jsem k ním do auta a jel jsem na casting. Který byl evidentně úspěšný. Teda. Krible, krible. Jak proběhl casting na hranou reality show? Casting na hranou reality show proběhl tak, že... To bylo vtipný. přijeli jsme vlastně do těch jejich kanceláří a ty řekli, posaď se na gauč tady a budeš tam hrát scénku. A já jsem si říkal, Ty posaď na gauč, nějaká scénka, to mi připomíná trošku něco jiného. To zní trošku, jako mě podezřele. Říkám úplně, no, nevím. A scénka byla stejně taková, že tam byla vlastně slečna a já jsem jí měl zbalit a být jako prostě takový boreček namachrovanej. Fakt, jo? Takže jako A jsi takovej v reálném životě? Ale... Jako vypadáš tak, upřímně tak vypadáš trošku jako takový ten... Jasně. Ten týpek, co ví jak na holky. <laughs> Ale já vždycky říkám, že každý chlap má v určitém, v určitém období takové to, to svoje, že prostě ty ženské střídá, baví se a, a užívá si to. Já jsem to měl taky a myslím si, že už z toho teď trošku tak, že už se jakoby tak uklidnil. Tím pádem teďka jsi nezadaný stále a seš… Jsi... Teďka jsem, teďka jsem nezadaný. No tak nějak se zamyslela, kdyby tam někdo někde byl kolem tebe. Je to takové... <laughs> takže, takže se nemýlim. Tak je to takové... No... Jako... <laughs> <laughs> Já se neptám detailně zatím, takže... Je to takové čerstvé. Ty vidíš? A, je to a, prozradil se s obličem, úplně jsem to, to, tam viděl, jak je to, takové, jako... je to takové čerstvé, no. Nechci si o tom jako povědět, co je to dobře, takové... dobře, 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 dobře. Tak třeba se k tomu dostaneme jinudy. <laughs> uh, každopádně to byla tvoje první zkušenost s nějakou v úvozovkách reality show? Ano, no, to? to, byla, to byla první. Já jsem předtím akorát byl vlastně v soutěži mužů roku, kdysi jsi uh -huh. úplně dávno, 2014. Ale jakoby, A tu jsi vyhrál? Ne, jsem byl na populárním čtvrtém místě. Uh -huh. bramborovou medailí na krku. Nebyl tam náhodou i Pepa s tebou tehdy? A Pepa byl pár roku po mně. Uhum. Nevím teďka, který ročník. A že nebyl to měl. stejný ročník. Ne, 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 nevím. Nevím teďka, který přesně byl on. Ty jak si popisoval, že ta produkce tě vlastně hnedka vlastně vyzvala do, do role, že by se s hodila, hodil a ty si hnedka vlastně na, na, to naskočil. Je to něco, po čem si třeba během toho života nějak jako toužil, že by si něco takového si mohl zkusit? Nebo jak to, že byl ten impuls takový, jakože, hele, jedu, jedu, prostě chci, jakože je mi jedno, co to vlastně je. Jasně, ale jako vždycky jsem uvažoval nad tím, že bych se chtěl třeba jakoby nějak proslavit nebo být jakoby nějak známý, mm -hmm. chtěl bych si zkusit třeba nějakou roli v seriálu, ve filmu, jo. jako nikdy jsem nic nestudoval, ani jsem neměl ambice na to vystudovat nějakou hereckou školu nebo něco takového, mm -hmm. ale vždycky jsem si říkal, že by mě to zajímalo a chtěl bych si to určitě jednou vyzkoušet. Takže když přišla ta nabídka, tak jsem potom neskočil. A vyzkoušel z důvodu toho, že máš rád být na očích, což ten typ, co jo, je rád středem pozornosti. Já jsem jakoby extrovert a mám rád, mám rád pozornost. Jo? Hmm. Je to tak? Je to okay. tak. Tím pádem tady to byla teda ta vhodná chvíle, kdy, kdy do toho naskočit. Každopádně casting si teda zvládnu. Kočičku si tam zbalil, jsem zbalil. Kočičku jsem zbalil. A bylo to tak jako, že hej, bereme tě, seš fakt dobrý, seš Ne, ještě tam byl, ještě se vlastně rozhodovalo mezi mnou a jedním klukem. Aha. Jedním klukem se tam bylo, ale oni to pojali vlastně tak, že tam byli všichni jako neherci. Jo. Neherci a ten uh, druhý kluk, který tam se mnou byl, v tom, v tom finálním duelu, mm -hmm. když to řeknu, tak. Uh, on už hrál v nějakém seriálu jakoby nějakou nechci říct vedlejší roli mm -hmm. abych ho neurazil, ale prostě Ale měl zkušenost s hraním. Měl zkušenost s hraním, takže proto si myslím, že se rozhodli jako pro mě jako pro neokoukanou tvář. Mm -hmm. Naplnilo to, to, to co si od toho čekal, tady ta reality show. Protože podle mě to nemělo úplně pozitivní nemělo, zpětnou vazbu. Nemělo, nemělo, no, bylo to a hlavně jako moje role. Já tak bych to řekl slušně. Já jsem byl holkař. Holkář, který prostě v každém druhém díle má prostě jinou holku, s jinou holkou se tam vo osává, s jinou holku tam líbá, jo, takže jsem byl prostě takový <laughs> Motorický holkař. Takový holkař, no už to řekli mm -hmm. slušně. No a i na to vlastně... Ti lidi, co to vidí, tak vlastně jakoby nerozlišují, jestli to je jakoby hrané, nebo jestli to si vlastně jakoby ty takže jo? mě chodilo, jakoby, když jsem byl v té Praha, v tom Praha na noc, to mě chodilo jakoby, hodně jakoby, zpráv, že prostě jsem hajzl, že jsem volil, že se chovám jak hovado a že jsem prostě… I přesto, že ty lidi vědí, že to jo, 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 je jo, tak, jo. jak to je? Jo. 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 To mi chodilo. Evidentně dobrá cílovka to teda. ale <laughs> oni, oni, z toho chtěli udělat seriál jakoby, Ulici pro mladé, co jsem slyšel, že to měla být jakoby, cílovka někde od 18 do nevím, 25, 30. Jo, mm -hmm, mm -hmm. no, ale byla to spíš jakoby kinder party, jako koukali na nás děti od 12 do 17 a potom svobodné matky. Mm -hmm. tak jak to asi bývá, no. Tak, takže to, do té cílovky se to moc netrefilo. Jak bys to zhodnotil? Jakože tohle z toho, když bys se na to podíval z toho, co si od toho právě očekával, že si chtěl být nějakým způsobem vidět a mít nějakou tu publicitu na internetu, tak naplnilo to to, co si od toho očekával? A naplnilo to v tom smyslu, že to byla zkušenost. Že to byla zkušenost, kterou, ke které by se třeba jinak horko těžko dostával. Jo, prostě mm. dostat se hned do nějakého jakoby, seriálu, když to řeknu, který je, se vysílá pět dní v týdnu, mm. jo, točíš to tři měsíce v kuse, tak prostě byla to v tomhle tom ledu, to byla zajímavá zkušenost, ale co se týče jakoby, nějaké nějaké slávy nebo nějakého fejmu nebo prostě mm -hmm. něčeho takového, tak uh, to bylo spíš jako na škodu si myslím. Ale jako něco ti to dá, každá věc ti něco dá, něco ti to vezme. Jo, prostě, jo. asi dá se říct. Já si myslím, že díky tomu, že jsem tam byl, a tak jsem měl třeba naší se dostat do toho survivoru. Mm -hmm. Proto říkám právě, že to jo, asi otevřelo nějaké dvířka, minimálně nějaký networking je důležitý a jak jistě víš i ty sám, Praha je v tom, tom celkem malá, že stačí jeden člověk a znáš dělat jako všechny tady cresný, tak, cresný, Přes jednoho se dostaneš ke komukoliv. Takže když plynule to. To vlastně muselo nějak plynule přejít skoro, ne? Protože to bylo minulý rok v létě, tady to. Jo, to se, to konec natáčení byl, myslím, s koncem prázdnin. Mm -hmm. S koncem prázdnin a pak já jsem vlastně hned tak nějak potom posílal přihlášku do Survivoru a, a šel na casting. No. A jak je to napadlo? Už jsi o tom jakoby věděl a uvažoval, nebo to bylo nějaký blesk z čistého nebe? jako Hej, mohl bych dát svůj driver. Já jsem se už kdysi hlásil před těma x rokama, jak se to jmenovalo, Trosečník nebo. Možná Robinzonův ostrov. Tak do toho jsem se hlásil, ale tam to nějak nevyšlo. A vlastně na první kolo Survivoru to jsem nějak prokaučoval a zapomněl jsem poslat přihlášku, že jsem to nestihl, mm -hmm. že už bylo po uzavíračce, tak jsem si říkal, že druhé, druhé kolo stihnu. Já totiž jako Survivora mám hrozně rád, sledoval jsem všechny vlastně ty americké verze už před těma x rokama, co byly mm -hmm. v televizi, takže mně se ten koncept líbí a celkově jako by ta, ta soutěž, je to za mě úplně super. Jako je to geniálně, já jsem úplně taky toho natřenec. Takže se hlásíš příští a... rok. Asi no. No <laughs> jestli no, jako, mě se tady zeptala Katka na to právě a pozval se přihlášku. Tu to uvidíme. super. Našel jsem, protože on ten odkaz je furt jakoby, aktivní, že, že, se tam můžeš dostat. Ono to nějak jako neprezentují, nikde to moc jakoby, nepromujou, ale můžeš se tam to, pak jsem tam naklikal, poslal nějaký to video motivační a jsem na to zvědavý. <laughs> třeba, třeba to vyjde. Každopádně, jaké uh, Jaký byly tvé očekávání od Survivoru? Protože je to přece jenom něco jiného, než hrát zavřený v bytě a dělat Hrá doby srandičky a Jasně. možná občas trošku něco na sílu. Tady to je úplně něco jinýho. Jak jsi jak prostě na to nahlížel? Jako co si o toho očekával? Primárně. Já jsem jako když jsem se tam hlásil, tak jsem tam šel s tím, že uh, si jdu prostě zasportovat. Jo, prostě já mám rád jakýkoliv sport, jakoukoliv aktivitu. Zajímají to všichni dveře, že si to bude <laughs> sportovat A klasicky prostě nějaké poměřování toho chlapského ega, porovnat si síly s ostatními. Jsi prostě, jo. a... Jseš takový, že máš to rád. Jakože. Jako, jako když sportu, tak prostě chci vyhrát. A dám do toho úplně milion procent, abych prostě vyhrál. Uh -huh. Jo, mám to prostě, máme sportovní rodinu, máma hrála závodně házenou, děda basket, který dal po skalách, jo, takže my to máme tak, jakoby v rodině, že prostě děláme. A dělal nějaký sport? Ale já jsem od každého zkusil něco, ale nikdy jsem nedělal nic, jako by nějaké úrovní nebo nějak aktivně. Je. Takže jsi takový ten typ, co při tělocviku prostě hrál všechno dobře, ja, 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 ja. ale ne nic ja, oficiálního. Což se i projevilo podle mě v Survivoru, že jako i v těch challengech a v tomhle, že jsi byl jeden z těch nejsilnějších tam. Jo. Evidentně, jo. evidentně to něco mělo do sebe. Něco. Jako... Já hlavně chtěl jsem si tam to celou dobu porovnat po s Tomášem, že jo. Já jsem se těšil. Na to, jak jsem šel k těm přestoupil jsem k hrdinům mm -hmm. A říkal jsem si, dobře, tak teď si konečně porovnáme síly, že on za dva dny tam přestoupí. Za dva dny tam přestoupí, a pak jsem si říkal, dobře, no, tak ve sloučení až. A to si chtěl, vy jste se už předtím nějakým způsobem třeba znali, nebo to bylo čistě až na tom ostrově až, že hej, tak to je. To bude asi silný týpek. S tím bych se tady mohl jako. No, jak, asi na jednom castingu jsme se předtím viděli. Na a to kástingu. už si z ní cítil, že by to mohl být jakože potenciální konkurent. Tak vidíš tam máš jakoby ty zátěžovky. Aha. Máš ty zatěžovky a víš jak, jak jak kdo plave, jak do prostě rychle, jak kdo je prostě mršnej, uh -huh. tak to vidíš. Ale jakoby až tam, až když jsme tam začali soutěžit, tak jsem jakoby viděl v Tomášovi, že jako wow, OK, dobře. Uh -huh. Čeka, těším se, až tohle jakoby mezi náma jednou bude. Přišlo to. Přišlo, no trošku dřív, trošku <laughs> blbě to dopadlo, ale přišlo. Já bych to rád vzal chronologicky, to znamená, že se těšil jsem tady i s, chatkou, s Katkou i s Pítrem, a jaký byl ten příjezd, protože každý z toho má takovou, jakoby jinou emoci. Peter, hodně, no, nechám to, nechám to na tobě, abys to opsal nebo tady rozmazávat, ale každý z toho má trošku jinou emoci a zajímá mě, jak jsi to cítil ty, protože uh, by si mi to říkala potom Katka, že ten vrtulník a tohle, že vlastně to člověka už v tu chvíli už vlastně nevíš, co se bude dít za minutu, hmm. že jste vlastně ani nevěděli, že tam pojedete třeba tím vrtul, poletíte vrtulníkem nebo na lodi, takže to tam měli oni vrtulníkem, že oni skákali, vy jste na lodi, pokud to říkám správně. Ano. A jestli to, jakou z prostě máš emoci, nebo jakou jsi měl emoci na začátku To toho, jestli tě to jako vrhlo do, hej, jako tohle bude hustý, anebo asi jako, ok, beru. Na začátku, jak jsme tam byli, tak jsme čekali v té lodi a čekali jsme tam asi třeba hodinu a půl nebo hodinu prostě, než oni přiletěli tím vrtulníkem. Jo. Aha. Ty tam čekáš, ty jsi fakt jako vyložený na sraný, jo, protože tam na tebe peče slunko, jo, nic nemůžeš, nic nevíš hlavně, mm. Furt nic nevíš. Pak ti řeknou, skočte do vody, ty skočíš do vody, plaveš a vidíš, jak oni letí s tím vrtulníkem a skáčou z toho vrtulníku a říkáš, že tak tohle jim nemůžeme darovat, prostě musíme tu první soutěž vyhrát, prostě skákali vrtulníkem, tohle jim nikdy neopustíme. <laughs> prostě musíme to vyhrát. Jako... Tohle to samý tady vlastně řekl Jirka, to <laughs> jim. Jo jo, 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 tak jako. No. To, měli jsme to tak jako všichni stejně nastavené. Že jste si vlastně chtěli zaskákat a dostali jste jenom loď byt, Dostali no, jsme to, no, jenom, loď, <laughs> no, oni skákali s vrtulníkem. Aha. Měli jako hezké antre. Mm -hmm. A když jsme tam vlastně stáli v tom nástupu uh, na té první soutěži, tak já jsem tam stál, tak se dívám kolem sebe a říkám si, jako, že, aha, tak už jsem tady, a jako, to je ono, jako, co se teďka bude dít. Víš, jako mm -hmm. přišlo mi to, jakoby, v ten moment, když jsem tam stál a čekal jsem na tu soutěž, tak mi to přišlo, takové jakoby, jako by, a to je všechno, jako teďka v a a jako, Víš, mám. jako že jsem ještě jako třeba neměl sem hlád, nebo já, jsem hlad, nebyl jsem ve stresu a prostě jsem tam stál, by, byly na mě, jako ty kamery. Ale jako ve výsledku jsem si říkal, jako to, to je všechno, to jsem čekal jako víc. A pak jsme začali, pak jsme jakoby nám představil tu soutěž, mm -hmm. šli jsme na ten nástup a teď už to by byl ten adrenalin, jak prostě chceš vyhrát, jak vidíš, jak jsou všichni jakoby na hypování, jak prostě to musíme to urvat, musíme, mm -hmm. musíme tam vyběhnout první, tak už to, pak už se to rozjelo. Už to, se to rozjelo, ten adrenalin už to v tobě jakoby rozproudil a už to byl takový, už to byla jízda, začala ta jízda. Mm -hmm. a? to už v tuhle chvíli si řekl, jako to je ono, jako, že už si z toho začal mít ten jako to, pro co si přišel, ten pocit, jako že jako this, is, this is it prostě. No, jako já jsem tam šel hlavně si za, za závodit, že, jak jsem říkal. Takže jakoby, uh -huh. se mnou to byl největší asi jakoby, ta emoce, ten první závod. Jako, uh -huh. Prostě jdeme soutěžit a jdeme, jdeme proti sobě. Zjistíme, kdo je na tom, jak fyzicky. Některé vlastně z toho vlastně neznáš lidi ze svého kmene, neznáš lidí lidi z protějšího kmene, kromě těch castingů, že jo neznal jsi vůbec nikoho osobně, nebo jako o nikom si nevěděl? No, znal jsem, znal jsem Pavlínku, že to, z, z Prahy den na noc. Ale jinak jakoby osobně z našeho, z našeho kmene, jenom prostě z castingu. Mm -hmm. Předtím jsem se s nikým nikdy, nikde nepotkal. Když, si, když se si ještě vrátím k tomu castingu, tak uh, bylo tam něco, co by tě jako vyvedlo z míry? Jakože že pro, proč zkoušíme tohle, nebo jako jestli to bylo těžké, nebo jestli s tím projelek nůž máslem, tím castingem a říkal si, jo, jsem, jsem na to jako ready obecně. Ale casting, casting byl zajímavý, já jsem měl třeba, v, hned v prvním castingu jsem byl se Žanetkou uh -huh. a byli jsme tam vlastně čtyři nebo pět lidí v místnosti a každý měl o sobě něco říct, nějak se popsat, proč je tady, co to očekává, co to chce. A Žanetka, jak je ukecana, že jo, tak… Já, já jsem ji neznal, že tak jako spustila jako poslední a třeba tak hodinu, hodinu mluvila, furt v kuse, ne? já říkám už ty vole, kdy tohle skončí, pane Božene. A teď ta produkce se jí začala ptát, jako myslíte si, že nebude mít nikdo problém s tím, jak jste ukecana a já hned, já, mě, mě už to vadí, mě, mě to tady <laughs> vadí. Tak jsme šli jakoby, jeden, jako do takové jakoby, lehké slovní přestřelky mm -hmm. spolu a jak jsem se tam odcházel vlastně z toho castingu, tak jsem si říkal, jako Jo, já si myslím, že mě vyberou, že se s toho měl prostě takový, jo, jo, jo. takový dobrý pocit, jakože… Možná s tím i pomůžu, že se přihlásil a rovnou si tam zdesil na místě. Že... A něco podobného jsem měl vlastně i s Martinem. Mm -hmm. Se Spartanem. To jsme byli taky. No, já nevím, jestli to byl čtvrtý, pátý casting. To jich bylo tolik. Bylo, myslím, jako i s těma zatěžovkami, jich bylo, myslím, šest nebo sedm. Jakože si musel sedmkrát dorazit na místo a něco, něco mm -hmm. to, nebo to bylo v rámci třeba dvou dní. Ale ne sedmkrát na místo. Jedno se plavalo, jednou se byla nějaká, ta dráha nějaká, jednou byly nějaké uh, zdravotní testy, psychologické testy a asi tak čtyřikrát nebo pětkrát jsme tam byli seřazení po každé jiné skupině a vlastně prakticky se nás ptali pořád na to samé, akorát chtěli vidět, jakoby, jak reagujeme s jinými lidmi. Prostě si to dávali dohromady, mm -hmm, mm -hmm, kdo mm -hmm. s kým bude jakoby, sedět, kde, to bude, prostě kde bude to prostě poskládali nebude nějaká chemie, nebo nebude. Mm -hmm. A ještě abych se vrátil k tomu Martinovi. Mm -hmm tak jsme seděli vlastně na castingu vedle sebe a oni se ho ptali, myslím, uh, proč se přihlásil do do Survivoru, co by chtěl změnit. A on tam ty vole vystřelí něco takového, jakože v minulém díle nebyl žádný sex a on by to chtěl změnit. Ne? <laughs> ne, tak on byl, on, byl, on byl asi 20 se ode mě, ne? a já jsem se tak na něho otočil a říkám, ty vole to neřekl, ne? A oni se ho tam potom na to castingu tak jako vyptávali, jestli jako že... to se, <laughs> oni se Oni se, jako je to taky úplně překvapilo. Oni se optali, jestli by jakoby si něco vymáhal, nebo jestli by někomu nějak ublížil. Jo, jestli by uh -huh. šel přes nějaké násy, to řekl samozřejmě, že ne. A pak samozřejmě byla zase další otázka. Uh, se nás ptali celé skupiny, jestli jsme tady jako všichni mezi sebou v pohodě, nebo jestli někdo někomu vadí. A já zase hned, já, ale mě vadí tady on. a oni se mě zeptali, jako, říkali, proč? A já říkám, tak ty je mu 45 roku a má to v hlavě úplně pomíchané dítě. <úplně mimo. <laughs> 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 jako takovýhle, když si mu tam zadal. A zase jsme šli hned do sebe. No. Já si teďka nespomínám na ty první díly, jestli tam byla nějaká vidět mezi váma nějaká špatná krev. Když... Ne, ne, já jsem akorát viděl, že jak on měl tu první imunitu, jak on vyhrál tu individuálku, tak jsem viděl, že on chtěl jakoby napsat, napsat i mě, protože jsme si fakt jako. Nerozuměli. nerozuměli jsme <laughs> si. Nerozuměli jsme. Ale tě, jako tak víš, co tam se každé ráno budíš, a teda to bylo aspoň můj osobní pocit, tam se každé ráno budíš a řekneš si, tohle, nezabiju toho Martina, nezabiju toho Martina, dneska ho nezabiju, nezabiju ho. <laughs> a je to v tobě i doteď? Že... Jako ne... Já vždycky tady dávám takovou vtipnou otázku, kdo byl největší košťátko na tom ostrově. Jasně. Tak byl by to za tebe Mart... za ní, Mart... já bych se třeba s tím člověkem už nepotřeboval potkat. To je přísný celkem, no, přísný. Jako protože je... on teď jakoby v tom, co vidíme mi na vojo, ty už víš zbytek, jak dopadlo, to, co vidíme mi na vojo, nebo možná nevíš tak detailně třeba, protože si vypadl taky dřív, ale to, co vidíme my, tak on prošel jako jistou takovou transformací mi přijde, jako minimálně to, jak je nám to vykreslovaný v té televizi, já musím z divácího hlediska říct, že jsem ho celkem začal mít rád. Jakoby. Což ty z toho můžeš mít jiný pocit, ty jsi ho poznal osobně a znáš prostě těch 12 hodin, které nejsou jsou na kameře a nejsou sestříhané do těch dílů. Takže... No, tak bych to řekl. <laughs> jako, já, ano, ne, ne, jako nechci mu křivdit, určitě prošel nějakou změnou, mm -hmm. posunul se, to ano, určitě, ale pořád mě ten člověk nějakým způsobem nesympatický a nepotřebuju s ním nic sdílet. A spl, splnil svoji misi, kterou, se kterou tam šel? Já si myslím, že jo, že oni ho tam nasadili. Já s tím sexem, víš, jak jo, takhle, si myslím, takhle si to jo, takhle, úplně takhle, zlobil. tak to, to, ne, takhle, já o tom nevím. A to dobře stříhnu, děkuji za odpověď. nevím <laughs> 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 o tom, nevím o tom. Zmínil se někdy, že je na chlapy, Martin? Mně tam občas mi tam trošku přišlo, že by tam mohlo hrát, že to je třeba by sexuál, že bych se tomu možná ani nedivil. Jestli... To ne, to si nemyslím, ne? to, si Nikdy nemyslím. Si to... to si nemyslím. A i když jsme byli na tom castingu, tak on měl jakoby takové narážky, když jsme se převlíkali v šatně. To... Na tebe? Ne, a, to je jedno, to řeknu. On řekl tak celkově, <laughs> že prostě jsme se tam převlíkali a on hned, no a je tady mezi náma nějaký, teď nevím, jak to řekl homo už nebo gay, nebo prostě jak on vždycky řekne prostě čtyři slova na ten samý význam. Tak abych věděl, abych se před ním jakoby neslíkal nebo tak něco, víš? Jako, jo, takže spíš, spíš tak, prostě Takové jakoby fakt jako debilní nárážky. No. to je hustý, to je hustý. Kolik se tam toho stalo mimo obecně, mimo kameru, nemyslím teďka jenom Martina, ale mimo kameru, staly se tam věci, které by nás třeba hodně překvapily a, jako nebyly v těch dílech, jestli jsi se teda pouštěl, nevím, jestli jsi se třeba všechny, nebo jestli sleduješ teďka. sleduju. Tak jestli tam z tvého hlediska, jakože člověk, který tam byl, tak jestli tam je třeba hodně toho, co jsme vlastně ještě neviděli a možná bychom z toho byli překvapený. I když jako já odhaduju, že do ta, ta televize tam dá to, co bychom jako měli vidět a co to nejkontroverznější. vlastně. Já nevím, co bylo vlastně ještě, když jsem byl u Rebelu, protože já jsem to začal nějak sledovat až od toho dílu, kdy jsem vlastně přestoupil k Gardínům, uh -huh. takže to, co bylo předtím, jsem neviděl v televizi. Okay. Nebo na A Uh, nevím, jestli to tam bylo, ale uh, předtím, než vypadla Lída, tak to, Lída, tak to bylo celkem jako vtipné, že tam prostě ten poslední den se tak jako trošku zbláznila, skákala tam přes švihadlo, rozbíjela tam jako a chodila za tebou, rozbila tam mušli, tak za tebou přišla a řekla, chci si líznout zmrzliny a ty se na ní jako, co? Jak jako <laughs> zmrzliny? A ona, ty... ona reálně, hmm. chceš si líznout zmrzliny? Já říkám, jak je zmrzliny? ona, jahodové. Říkám, co to meleš, pane Bože. vzala tu velkou mušli, ona jim měla rozbitu a to vypadalo prostě jak točina zmrzlina, <tějí> jahodová. Ne? A, a pak řekla, význí si mojí mušličky, ne? A to je, to Moc tě, sluníčka asi, ne? <tějí> možná, úpln, jakože... to tě úplně odpálí, prostě. <tějí> tak, no tak to jsme neviděli, <tějí> že jo? pokud si zprávě tu, tak tohle tam teda nebylo a možná vy, chápu, proč to tam nebylo už, ale... Jako bylo to hrozně vtipné, ale když jsem se to jako na to díval, tak si řekl jako, já jsem přesně říkal Jirkovi, tam byly situace, které určitě mezi váma, když se to tam řešilo, musely být obrovsky vtipný, ale pak jako v televizi vlastně vypadá jinak. Třeba to, jak Jirka pomaloval vlastně tu matraci jako yeah, jeho ženou. Yeah, yeah. To v televizi vypadalo úplně jsem takhle tam seděl, jakože ty co jsi to řekl, co jsi to udělal. A, on mi tady popsal, no tam, tam Johanka k tomu měla vtipný poznámky a tohle vlastně jsme se nad tím hodně zasmáli, ale v té televizi to vypadalo, on tam stál úplně znavený, měl tam takhle tu matraci a to je, moje stará, víš, jako, úplně, a, tady na ní spál dneska, ten, ten, nevím, no tam vedle něj stál, že to bylo jako extrémně jiný, než vlastně, než oni to cítili v tu chvíli tam. já bych se vrátil, se líbilo, jak ty si řekl, že vlastně ten první souboj, Ti nahnal, nahrál jako nejvíc Adrenalinu dožil, tak jestli, jestli. Jestli se tomu potom ještě něco jako vyrovnalo, kromě třeba toho posledního, tak jestli, jestli opravdu ten první byl takový, jako že hele, teďka jde jako vo, to, hnedka ukázat něco, dostat to křesadlo třeba nebo tohle, a jestli. Jako v čem to vlastně bylo jiný, nebo jestli se to po, po, opravdu potom jako opakovalo v těch soubojích, že jste byli úplně jako. prostě nebo jestli. Nebo čím, čím to bylo jiný ten první souboj? Já jsem to myslel tak, že tam jsem začal vnímat tu hru. Mm -hmm. Tam jsem jakoby začal vnímat to, že jsem ve hře a že se o něco děje. Ale jinak jakoby před, před každým tím soubojem, jako, nebo mě a svůj osobně, jakoby dožil věde hrozný adrenalin. Když tam třeba jdeš a prostě sotva se plazíš, taháš za sebou nohy, tak jakmile se postavíš na ten stát, tak je to úplně výbuch energie. To, a to prostě. prostě. Úplně, úplně, nepřemýšlíš nad tím, že si teďka tři dny nejedl, tři dny na tebe pršlo skrz úplně děravou střechu, tři dny si mm -hmm. ale prostě najednou Nevím, jak je to možné, ale prostě ten adrenalin úplně ti udělá výbuch a ty máš úplně nesmysl energie. A hraje tam roli to, že tam je jakoby ta odměna, že, že, že tam je zatím ta odměna, nebo víš, jako, že jestli, to, jestli to, je spíš z toho sportovního hlediska, jako co tě vlastně jasně, víc člověka nabudí, jestli to, že tam na konci je nějaký, nějaká pochutina nebo kafe nebo cokoliv, anebo ten samostatný souboj jako takový a to, co je zatím už je jenom bonus. Je, je, to hodně i o, to, i o té odměně. Když tam byly třeba ty rybářské potřeby, tak jsem si říkal, to je stejně, že nejsou žádné ryby, nic nechytném prostě proč bych se měl o tohle prostě jako nějak snažit. No, ale když tam je prostě třeba grilovačka, tak to letíš úplně nesmysl. Ne? <laughs> prostě. Takže to asi tři, takže, obojí, takže ty, jo? Odměny, jakoby, ty odměny ty udělají taky hodně, ale jakoby samozřejmě, když, já jsem měl vždycky nejradši jakoby ty, uh, ty souboje, kdy to bylo prostě jeden na jednoho, když jsi byl uhum. třeba nějaký líder, teď si musel něco proběhnout a bylo, bylo prostě, že ukážeš, co je v tobě. Uhum. Uhum. Na který ten moment z toho Survivora vzpomínáš uh, nejlíp a na který nejhůř? Nejhůř samozřejmě na ten, prostě to vypadne, vítáme, to je jasný, ale mimo něj je tam něco, co ti jako signifikantně utkvělo prostě v paměti, když se řekne Survivor, tak tady pozitivno, tady negativno ty největší jakoby, myšlenky z tohle toho. Ale nejhůř, když to mám brát třeba na ty souboje, tak to asi říkali všichni, ale prostě jak jsme tam byli zapřáhnutí v těch popluzích a táhli jsme se proti sobě. Hmm. To bylo to, když jak jsme tam přicházeli a už jsme to viděli, tak to prostě jsme si říkal, ty vole, to... To, že to je z... drsný, jakože? Jo, tím, jo, způsobem? Jako, hodně, jako, tam třeba, jak jsme tam šel já s Tomášem, tak my jsme to měli ještě jako první nějak divně stáhle a nás to hrozně škrtilo. Hrozně hmm. nás to škrtilo a prostě, aby si musel, mohl tahat, tak já jsem prostě musel hlavu úplně vykroutit jako že abych se mohl vůbec nadechnout. No byly tam takový divný polohy, u jsem říkal, jako, prostě to takhle, mm. lepší Třeba to. Jirka ten byl úplně fialový. Jirka hmm. ten byl úplně fialový. Jako já jsem dostal nějaký backstage info, který nebylo vidět na kamerách a bylo to hodně hustý prej, jakože. Jo. Nějaká i krev, jakože. Byla, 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 byla no. byla, no a vlastně jako pěti lidem to snad skříplo nějaké nervy v ruce a jako týden byli úplně jako jak máš mravenčení v prstech, mm -hmm. tak takhle měli prostě celou ruku, třeba týden. To je ostrý, ty mm. to je ostrý. Takže tohle je ten, ten to bylo na, bylo na ten úplně, moment. To byl úplně ten nejhorší za mě. A ten nejlepší? Pokud, pokud nepočítám tu výpadnutí. jasně, jasně. A ten nejlepší? To, na co vzpomínáš fakt jako rád, moment, který si vybavíš? To mě asi bavilo nejvíc ta hra, když uh, kde šlo o to grillování, jak se tam skládaly jakoby takové ty klíče. Celou mm -hmm. trať proběhnout, jo, jo. jeden zase jeden na jednoho, mm -hmm. celou trať proběhnout a poskládat ty klíče a a, a hotovo. to. Z jakého mě... důvodu? Ale jako první trať jsem proběhl, vyhrál jsem vlastně nad, nad Adamem, a pak jsem byl postavený, vlastně. pak nevím, kdo běžel, ale pak se dělal ten finálový běh mm -hmm. a tam mě postavili jako žulíka proti Janetě, myslím. A tam jsem běžel, udělal jsem obrovskou chybu na trati, mm -hmm. ale prostě jsem se kousnul a snažil jsem se ji prostě dohnat. A jak jsem běžel k těm klíčům, tak normálně cokoliv co jsem vzal, tak jsem to prostě zapadlo na poprvé. že jsem to prostě viděl a bylo to tam prostě ve Ftivřině, to tam všechno mm -hmm, zapadlo. Mm -hmm. A to jako udělá ti to dobře na srdíčku, že jo, když mm -hmm. to, jakoby, se ti to takhle povede. Takže jakoby to za mě byla nejlepší, asi, asi soutěž. Mm -hmm. Já jsem tady i s Petrem a vlastně i Švanci o tom hodně mluvil někde. J jak je to tam, jako. S... S chlapskou potencií obecně, protože, jak třeba, když se vrátíme k tomu, co řekl Martin, že tam jde změnit, že ještě nikdy v sudbách, no, tady jasný. nikdo nikdo nikoho nevohnul, tak za mě to je nereálné. Je to fakt tak reál, v takovém ne, stavu, že já jsem na to třeba... nemáš absolutně jako myšlenku, jez. že máš testák tak dole, jakože... Já jsem, já jsem třeba, jako, jak jsem se vrátil, tak jsem se díval zpětně vlastně na ty díly mm -hmm. a tak jsem na to díval a říkám si, ty vole, ta Barča má fakt hezký zadek. Jo. Ale když jsi tam, a když jsi tam a třeba jako by na stejnou vzdálenost, uh tak se prostě díváš skrz. Já se prostě úplně skrz, úplně to jako, jako to je. To prostě nevnímáš, ne? A teďka jsem byl, díval se na to televizi a říkal, hm? jako joul, No, ale. protože já, já, taky, já jako divák, tak si říkám, že tyhle ty hodí chodí celý den prostě jako v tangách nebo v plavkách nějakých, že všechny tam vypadají si myslím jako celkem ne, dobře. Ne? A říkám si, ty, jako to, ne jako, že by se tam mělo něco stát, ale jako, že opravdu... Že to aspoň napadne nebo něco. No jasný, ne? ale právě pak každý řekne, jako, že vlastně jste jako nepřítomný na tyhle ty věci úplně, že tě to fakt ani... Úplně, to, to, a, to myslíš, mimo že myslíš, že to je? Je to tím, že máš fakt jako s tím hladem, že je člověk tak jako vy to, že... Já, já, si myslím, že, jako, že, to tělo se prostě jakoby aklimatizuje na ty podmínky a na ty podmínky, jaké tam jsou a prostě učí, co je pro něho důležité a co není. Nějaká, nějaká reprodukce je úplně nezajímavá. Oproti tomu, aby si přežil další den s dvěma lžičkami a rýže. Ty mm -hmm. teda, já osobně myslím. Jako u mě, nevím, jestli jsem vole, asi úchyl nebo nevím, ale jsem si vždycky říkal, ty, je to přece za těch, někdo tam je, že o 30, někdo 50, mm. ale přece za ty dva měsíce tam aspoň, musí si tam aspoň jednou potát, jako potát, <laughs> pírko, ne, jak se říká. Ne, ani mi to nenapadlo. Ani mě to jako Fak ne, že by jako někam šel, dobré, tak dám rychlovku. Jako víš, jak to je, že občas má chlap, podle mě každý chlap má no, občas jasně. takový záchvěv, že prostě si řekneš, že ani nevíš, odkud to přijde, ale najednou by musíš. A tohle to se jako nestalo. Tam jsem nemusel ani jedno, teda. Pak ne? Já to je zajímavý fakt, jakože potvrdilo vás to už víc, takže tím pádem to asi, asi to je nějaký jako pravidlo, no. Tím pádem to měl Martin asi těžký zlomit, zlomit tady to, tady to, že tam. tak. Tak by zase jakoby plný sil, on, nevím, byl, říkal, že byl 30 roků nějakých jeho výstů a že jako 30 roků nic. Bez šolejchu, jo. No. Vole, tak to je už tý, to, to, je, horší než 30 dní na ostrově. To je, no, vodost. Uh -huh. když, když to vlastně začalo, tak člověk začne nějak vás hráče jako divák, jakože vnímat, a mně přišlo, že ty si pr třeba prvních pár dílů, jsem si vlastně říkal, jako jo, nějaký maty tam je, ale vlastně si, protože ty se na to nedíval na ty mm. díly, tak možná se na to můžeš zkusit podívat, ale jako by z toho diváckého hlediska, mně subjektivně to přišlo, že to je takový, takový nevýrazný. A že to začalo až potom, že se začal zvýrazněvat jakoby až v průběhu těch těch. A říkal jsem si, když jsem to viděl první díl, jsem si říkal, no, tady to, to byl takový normální jako hráč, ale ty se pak projevil jako velmi schopný a velmi výkonný vlastně mm. hráč. Cítil jsi to i ty tak tam, jakože, nebo byla to nějaká strategie, jak se třeba moc jako protože tam hraje velkou roli to, jak to ta televize nastříhá, kdo, ma, kdo, dostane ten screen time. Možná tím i trošku může tu hru divácky jako přizpůsobovat, že vlastně divák má pocit, že tady, tady ten týpek, ten tam je furt, jo, Johanka má obrovský prostě screen time, tam furt a asi víme proč. Ale jestli i ty si třeba to, co měl takový, říkám, je to můj subjektivní pocit, já jsem si říkal, hele, ten Matěj je takový jako nevýrazný, ale pak se to začalo jako úplně razantně měnit. Tak jestli je. Čím to bylo, nebo proč jsem si to asi myslel? To mi říkalo hodně lidí, já jsem to teda ještě neviděl, ale když jsem byl na tom ostrově a dělají si tam třeba nějaké uh, rozhovory s těmi reportéry, jo, tak já jsem si třeba ze začátku, když byly třeba nějaké ty reality, jak jsme tam byli všichni na tu kameru, tak jsem věděl, že třeba vůbec nic neříkám. Vůbec nic neříkám, úplně se jakoby straním a nejde o mě vlastně vůbec vědět. A nějak tak jakoby třetí, třetí, čtvrtý den jsem si říkal ty vole, nebudeš té televizi vůbec vidět, nikdo o tobě vůbec nebude vědět, prostě začni něco dělat. Tak to už dává smět, už to chápu. Ne, ne tak jako, jo, jo, jo. jako reálně uhum. jsem si to tam jako fakt jako řekl, že prostě hele, přišel si tady soutěžit, ale ve výsledku o tobě nikdo neví. Takže jsi to sám uvědomil. Jo, asi, ale jako neříkám, uhum. jako by, že to bylo třetí, čtvrtý den, ale prostě přišel jsem si na to po nějaké době uhum. a pak jako třeba i ty chodí za těma reportérama a řekni jsem, hele, nechci se mnou udělat nějaký rozhovor, nechci se mě na, na něco zeptat. Chceš být víc vidět v té televizi, protože ti to zase může něco přihodit, víc hmm. sledující, zase nějaké spolupráce, všechno, že? Jo, prostě hmm, hmm. Chceš být na těch očích. Jsem rád, že to zmiňuješ, protože mě, myslím, že Peter tady poznamenal, nebo někdo, to je Fuk, že se tam hodně řešilo, že tam lidi mezi sebou hodně řešili to, co myslíš, kolik máme teďka sledujících a takhle. Tak jestli jsi byl třeba jeden z těch kterým o tohle to šlo. Myslím, že to jako není špatného, každý na to má asi jiný, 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 názor, ale jestli třeba ty seš z těch, kdo očekával nebo sliboval si od toho, že to zase pomůže té publicitě, tomu PR, a asi evidentně máš tu ambici, protože tak i vypadáš, jakož, nebo z toho, co říkáš, tak to z toho cítím trošku. Já si myslím, že z nás, co tam jsme jako vyšli, když to řeknu z prostého lidu, jako Vipka, tak si myslím, že všichni chtěli jakoby, uh, nějakým způsobem se zviditelnit, nějakým způsobem mm -hmm. Získat nějaká čísla a prostě. Ale dneska je prostě taková doba, že jo? i když to prostě jdeš do té soutěže, chceš jít vyhrát, tak víš, že se to nemusí povést, ale můžeš si udělat taky hezkou, dobrou reputaci. Ale se to ani vyhrát nemusíš někdy. Nemusíš, nemusíš to vyhrát mm -hmm. a může ti to ve výsledku vlastně otevřít spoustu dalších dveří a můžeš na to mnohem víc vydělat, když budeš dobře působit na ty lidi a lidi tě budou mít rádi. Mm -hmm. Tady, tady to Takže siš... jakoby jako jo, šel jsem tam i s tím, že doufám, že mi nějak vyskočí čísla a že mi to zase pomůže, prostě pomůže do dalších. Další, uh -huh. Jsi s tím spokojený, to, co, že si myslím, že jsi jeden právě z těch, kterým se to povedlo, kteří vlastně získali jako spoustu sledujících a spoustu hmm. jako tady těch čísel zmiňovaných, tak jsi s tím spokojený? Jo, jo. To, protože ono to vlastně ještě furt bude pokračovat, podle ještě mě, to to, že to pořád jede. a. Věde. Je to, je to příjemné a hlavně jakoby, když já se pojám do svojich zpráv, co mi teďka chodí, tak jako já tam přísahám normálně, ať mi třeba teďka vypadnou všechny zuby a tam nemám žádnou negativní zprávu. Nemám tak byl jsi takový, miláček publika Nemám tam pořádně, žádnou negativní zprávu, jako fakt jako vůbec. Uh -huh. Jako ve svých jakoby osobních zprávách neříkám, že jako někde, jasný, někde v nějakém komentáři jasný. něco není, ale, uh -huh. ale v mých osobních zprávách není vůbec nic jako negativního, což jsem jako třeba vůbec nečekal. Mm -hmm. Vždycky někomu se líbíš, někomu ne, vždycky je to tak jako pade na pade. Mm -hmm. no, každý pezí na ves. Ale to mě třeba hodně překvapilo. A právě ty už z toho něco pro tebe vyplynulo? Protože jsi tam nabral nějakou popularitu, už s to nějakým způsobem projevuje? Krom toho, že se v nejlepším podcastu v střední Evropě? <laughs> to je první věc. A druhá, ale my jsme uzavírali nějaké influencerské smlouvy znovu. Aha. A oni už mi teďka řeší nějaké tři spolupráce asi, takže je to v řešení a uvidí se, co z toho bude. Takže něco, mm -hmm. něco, něco, už se děje, jako zatím není nic podepsaného, ale nějakým způsobem to asi funguje. Chtěl by si pokračovat v tom, být vidět na internetu a být nějaká persona v tomhle nebo by se rád držel nějaký osobní normální v práce, která není jako, která je offline Jsine, vlastně. Jasně, a... takhle, já mám svoji práci, mám ji rád, Stále si ji držím a do toho bych samozřejmě chtěl jakoby i nějaké spolupráce, být nějak vidět, dělat něco zajímavého, ale zároveň být těma nohama na zemi a furt si dělat nějakou… Je to reality show. dělat nějakou práci a, a jenom jakoby profitovat z toho jakoby nějakým jakoby pasivním příjmem. Jo, jo, jo. A myslím, že ti to může pomoct právě i jakože překlopit se že přece jenom máš celkem zajímavou jako normální práci, která potřebuje sem tam taky nějakou že publicitu, to znamená, může získat díky tomu třeba víc klientů. Myslíš, že to jako bude mít nějaký přesah do tvý jako normální práce tohle. O, možná, no dneska jsem vlastně řešil s marketingovým oddělením naší firmy, jako že bychom mohli možná něco jako vymyslet nějakou reklamu, co se týče jako by skrze firmu za nějaký bonus escape. Za nějaký bonus přesně tak. Právě jak to to, to právě už dává docela smysl, no. Takže jako, jo, jako můžu, můžu říct, že zatím tu jako by splnilo moje očekávání, mm -hmm. co se týče nějakého toho dalšího, další jakoby nějaké práce a otevírání nových možností. A s tou prací, kterou máš, tak to teďka byl takový jako sabatikal pro tebe, takový jako ne neplacený volno, nebo protože ty jsi byl předtím v reality show, potom Survivor, mezi tím byly vlastně jenom tři měsíce, furt pryč, co tvůj šéf, nebo co tvůj co tvý kolegové, co, co, ta firma vlastně. Šéf je v tomhle úplně, úplně super. Jako další neplacené volno už bych asi nedostal, nevím, jestli mi ještě povolí nějakou reality show, myslím <laughs> si, že už ne. Uh -huh. Ale jakoby je, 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 s tím úplně super. Já jsem měl vlastně teď jako tři měsíce neplacené volno a teďka v úterý a jsem byl vlastně po třech měsících poprvé v práci. psá, vlastně ne, psal, že jdeš do práce, to budeš plnou, plnou, plnou děvoru. A jaký to bylo po no jako takové době? Nechce se Ty tam přijdeš že zapneš ten počítač, teď na tebe vyskočí ty e-maily. Ty si říkáš, ty vole, nebylo mi líp na ostrově. Hmm. <laughs> Jakože já myslím, že Ondra Novotný to celkem hezky nazval, že to je takový ten, že seš do něčeho hrozně intenzivně zapálený, jako jednu, jednu dobu, a že pak trvá ten návrat do reality, to srovnat se s tím znovu najít nějaký jako rutiny, že to no, je celkem obtěžné. Okay. Ten post-reality show syndrom, vlastně, že tím jako žiješ, nevíš, nic na najednou seš v Praze, je zima, není sluníčko, Co musíš tak, práce. Vlastně ten uh, survival je pro tebe jednu dobu úplně všechno. Hmm pak se nednou vrátíš a zjistíš, že musíš prostě vstávat ve stejnou dobu do té práce, jo, dělat tam prostě tu stejnou činnost, i když tě, tě tak ta činnost baví. Jasný, jo, jasný, ale jasný. prostě je to takové tu monotónní. A už se se by ustálil, už je to v klidu, už jsi zase jako na té vlně toho, tady udělal dva designy, pár koupelen, ještě kuchy? s tím boju, ještě s tím boju, to ještě chvilku potrvá. ještě s tím boju. Fakt jo, ale tak už jsi zpátky nějakou dobu, že jo? Já jsem zpátky měsíc, já jsem se vracel sedmého třetí, myslím. Mm -hmm. 7.3. vlastně měsíc jsem se schovával doma. No jo, ty to už je. Měsíc jsem se schovával doma, aby mě nikdo nevěděl. A vlastně, musel jo? Musel, no. Oni měli výhodu, protože oni se vraceli všichni najednou. No. Já jsem byl poslední, co se vracel sám. To je pravda vlastně. Takže mě řekli, nemůžeš chodit do práce, nechoď do fitka, jako by si nakoupit, ale v brýlech a v kapuci a tě nikdo nepozná, takže to? Jsem, takhle pro se do každého, já, jsem do každého obchodu chodil jak zloděj, víš, jako úplně <laughs> zavalený. A, dodržoval jsi to poctivě, jo? Že... jo. to, to by byl na sebe, tě potkal tady na, na Smíchově, ty vole, v no, Tesku. Já jsem, já jsem, vlastně se vrátil a třeba za čtyři nebo pět dní jsem jel do Rakouska, do Jižglu. Mm -hmm. Víš co, řekni si ty rakousko-švýcarské hranice. Sundám kapucu. Nikdo tam nebude. Nikdo tam nebude. Já vlezu do baru, obcházím ten bar, ještě jsem si ani nesedl. A bude na mě. Co tady děláš, nemáš být na ostrově? já říkám, ty vole. A to, to nejsem já, ne? ty vole, hlavně buď ticho. Ty. Fotečku vidíš, že Ronuru extra to poslal. Jako nečekal jsem to, jako že bych prostě v Rakousku, hned v prvním baru, kam si sednu, potkám nějakého Čecha, kdo mi řekne, vole, nemáš být na ostrově. Hele, je to hustý, mě se stalo něco podobného a to já nejsem tak exposed v televizi, jenom na, jenom na internetu, ale jel jsem, jeli do Varšavy, přijdeme do obchodního centra mm -hmm. a přijde holka, co tady děláte, chcete, ještě z mm -hmm. chcete fotku, to, nebo dáme, jako dáme fotku. Jasně. A říkám, ty vole, jsem si říkal, jak si tady v klidu, jako by na kouři, Byla ale to jako velmi sympatická, bylo to příjemné, Říká, si, ty vole, jsi 700 km od no, domova, jsi hodinu v obchodě a stejně někdo jako by dojde. No, takže to bude dít stejně. Je, jako, je to hezké. Je to milý. Vrátil bych se ještě, ještě k té hře jako takový. Uh, ko koho si na začátku vnímal v tom kmeni rebelu jako, jako, největšího soupeře? Jestli to byl od začátku jako Tomáš? Jo, jo Tomáše, Tomáše jsem vnímal jako nejsilnějšího hráče, ať už po jako, té sociální stránce, tak po té herní. Uh -huh. A nej naopak nejsl, do, asi nejslabší jako za mě lída. Jasně, a kvůli tomu, jak obe, obecně, kvůli tomu věku, kvůli tomu, že to prostě… Jo, jako, takhle jako na to, kolik teď, jako nevím, 50, Mm. Jestli já budu v 50 takhle aktivní, tak jako super, jako úplně, jako mm. budu happy, mm. jak dva grepy. Jo. Ale i tak prostě, jak byla šikovná a všechno, jak byla do všeho úplně hra, tak stejně nás prostě jako trochu brzdila. Jo, nestíhala, mm. nestíhala mm. ostatní. Mm -hmm. Když byly právě ty challenge a ty závody, tak bylo vlastně od začátku vidět, že jsi že seš velmi schopný. Je, je, to něco, na co se dá jako připravit, na co se dá jako natrénovat, jestli, jestli, u tebe i proběhla nějaká příprava, protože ty si tam často zmiňoval v těch prostřihách, to tam bylo teďka nedávno vidět, jo, než půjdeme na, na než potrénujeme si to házení, aby nám to šlo a tohle. Proběhlo něco u tebe ještě předtím, než jsi třeba do Survivora vůbec jako šel? Já jsem si trošku upravil trénink skrze jakoby, na no, jakoby přípravu na Survivor. Mm -hmm. Já jsem jakoby, a jak? Ale jel no, jsem spíš jako takové dynamické cvičení, hodně jsem těla, Začal jsem víc jezdit crossfit mm -hmm. a začal jsem dělat jako věci vlastně hodně na rovnováhu. Takže jakoby různé dřepy na jedné noze, mm -hmm. prostě všechno na jedné noze. Jo, ať už máš něco na zadek, na hamstringy, prostě tak všechno prostě s nohou vepředu, s nohou vzadu, dřepy na jedné noze a takovou rovnováhu a stabilitu. No zase myslím, že ti to vlastně no, jo, jo, kurevsky to pomohlo myslím, vlastně že... v důsledku, že jo, protože se... byl ten nejobávanější v těch, v těch uh, soutěžích o tu individuálku. To si myslím, že se povedlo, že to byl takový dobrý tah. No. Jaký to byl pocit, když tě v nejklíčovější moment celého Survivoru prostě porazila? Ale já jak jsem tam nastoupil, tak já jsem normálně věděl, že tohle nemůžu dát. Že to dodám maximum, ale nemůžu to dát, protože my jsme si to tam předtím zkoušeli. Mm -hmm. jo, a vlastně, když držíš ty dva špagáty, tak je to úplně easy. Ale jakmile pustíš ty dva špagáty, tak jak se vždycky to do Vteřiny, ti to do vteřiny jsem byl hned dole. Do vteřiny hned. Ale viděl jsem Andrejka byla vedle mě ona to zkoušela. a vždycky tam držela. Vždycky jí to šlo, ne. Ona to pustila ty špagáty a držela tu rovnou a říkal, tak tak, tak mm -hmm. To Mám šanci. To no a vydržel se ale. Vydržel, ale stejně, jak jsem pustil ten druhý špagát, tak trvalo to kolik dvě, tři vteřiny a byl jsem dole. A jaký to bylo v tu chvíli, když ti došlo, že tyhle tohle je game changer a budu muset něco jako změnit najednou? No, ne, jako pak mi. Do té doby to bylo vlastně ve vašich rukou, ne, protože jste byli ne, spojený hodně a tohle. Najednou to vlastně ty jsi musel vyhrát. A to tam myslím. prostě to byl moment, já jsem, když jsem to viděl, já jsem vyletěl z postele a říkám, jo, prostě konečně se něco změníš, konečně přijde něco zvrát, něco nového, aniž bych třeba, protože ty, jsi mi jako nevadil v té hře, a říkám si, teď musí ta Anrika, teď prostě musí a bude to zajímavý. Tak jestli jsi to cítil v tu chvíli jako si. Jo, jako říkal jsi. jsem si, ty on, tak dobře, tohle nevyšlo, a tak jsem hned jakoby, mi začala šrotovat hlavě nějaká strategie. Opět říkám, OK, budu za Andrejkou, něco jí navrhnu a to tam vlastně to tam vlastně bylo, bylo vidět v tom díle, že jsem vlastně navrhl nějakou spolupráci do toho. Jo, vlastně hned si za ní šel, na kládičce bylo, v lese. To bylo a... prostě jiná věc, co, co se mohou udělat. A, jako domluvili si, jste se dobře. Domluvili, Já jsem si já, já si, já si myslím, že by to jakoby i, jakoby, že by mě nepodrazilo. já si myslím, že, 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 to bylo hodně by upřímné. Věřil jsem jí, jo. myslím si, že by to tak klaplo nebýt. Johanky. To udělala čáru všem přes rozpočet. Každopádně, ještě bych se vrátil do těch normálních souborů, těch kmenových, když se s Tomášem obavili v těch rebelích a tohle. Ondra tam často zmiňoval, jako jestli není čas na nějaký, jakože, na nějaký zvrat, jak mm -hmm. si není čas, že někdo někoho podrazí a takhle. Vlastně nestalo se to. Vlastně ty největší zvraty přišly až teď, v této pozdější fázi. A já jako divák, jako někdo, kdo by o tu soutěž měl taky zájem, říkám mm -hmm. si, ty vole, kolikrát už byla vhodná chvíle, abych vyhodil někoho, kdo je, jak to tam je jakoby, s, tou, s důvěrou, opravdu nebyla, nepř, ne, nepřemýšlel si nikdy, hele, Tomáš je sice jako můj bro, jako sedli jsme si, ale furt je to ta hra, furt ta lest je tady občas potřeba, vy jste si fakt, co jste si slíbili, to jste dodrželi a chtěli jste být prostě finálová trojka nebo čtverka. Napadlo tě to někdy, jakože jestli, jestli není jako dobrá v chvíle na to udělat nějaký jakože úplně rozsek? Hry? Jasně, že napadlo, ale já jsem to chtěl prostě hrát tak, že, uh, že prostě, když budu mít kolem sebe ty silné lidi, tak prostě dojdu nejdál a zároveň jsem měl to ego tak jako nahoře, že jsem si říkal, že prostě, když se bude lámat chleba, tak mě neporazí. Mm -hmm. jo, že jsem si jakoby prostě, jo, OK, ty vyhraješ individuálku, já ti kryju záda, ty mi kryješ záda, jo, ale potom, když bude jakoby úplně ta nějaká nejvýšší, jako úroveň, mm. nějaká soutěž, mm -hmm. tak prostě jsem si věřil na to, že je prostě porazím. No, takže jakoby neměl jsem potřebu uh, někoho jakoby obelhát, obelstít a poslat ho domů. Mm -hmm. no, to byl jakoby můj pohled na věc. Mm -hmm. Dejakovi, prostě na to mám kdykoliv kohokoliv porazit. Ve výsledku to nevyšlo, ale myslel jsem si to, nebo jsem to takhle aspoň chtěl hrát. Tak tam možná nastaly pak okolnosti, které prostě nešly ovlivnit. No a myslím, že, že tě, možná tě to hodně třeba zaskočilo, nebo vypadalo, takže ti to vlastně. I když ty na sobě teda nedáváš vůbec znát emoce, mi přijde, nebo nedáváš během celé té hry, tak jako taková prostě přímá, přímá lajna. A, a v tu chvíli jsem si říkal, tyva, jak to asi je, protože vypadalo, že jsi, jsi domluvený s Andrejkou, mm -hmm. vypadá to, že všechno bude OK a najednou přijde takovýhle nesmysl prostě. A ještě vím, že jestli, jestli to byl Pepa nebo ty, nebo spolu, se říkali, a ty tu imunitu jo, bar, nemusíš přijmout. Oba dva, jako to říkali, oba dva. Nemusíš to brát, jestli nechceš, tak to prostě neber, to odmítni. <laughs> oh no, to bylo hodně jako pod, podlý, jako to říct. Tak ona chtěla jít domů. Že jo, že, že chtěla. Ona chtěla jít domů. No a já to říkám, říkám to přítelkyni, kámo, ta je s tím smířená. Ta dneska je smířená s tím, že jde a ona, ona, ten pohled říkal, že tu imunitu fakt taky sama nechce, ale podle mě se to pak přehodilo trošku, že ej, vlastně ty možná tady jako zůstanu a že jsem za to ráda, no a pak teďka vidíme, že jako je. Ale že ono to sice v televizi nebylo ukázaný, ale podle mě to s váma musela řešit, Já. že jako, jo, hele, jsem na to ready, do domů, protože ona to furt říkala v těch, v těch, reportérů a takhle. Jo, takže... no, jako tam byla taková domluva, že prostě, že půjde ten, ten večer domů. Takže taková byla domluva. Jakože... A že do toho hodila vidle. No, ale ještě jde o to, co jste si vy ostatní řekli s tou Andrejkou. Vy jste teda každý musel spolíhat na to, komu dá přednost Andrejka, koho tam pošle. jakože... No, jako, ale tak Karolinka z ten duel říkala, že ho pustí. Víš, jako jo, i kdyby, takhle, jasně. I kdyby okay. tam šel třeba já, tak mm -hmm. prostě říkala, že okay. ten duel pustí a že chce jít domů. Mm -hmm. Jestli by to tak dopadlo, to nikdo neví. Jasně, ale jasně, jasně. Byla taková domluva byl znaštvaný, když víš, se to stalo. Zrané, to víš, že Říkám, že Ale... na sebe nedáváš znát emoce, víš, proto. Hlavně jako na, jak prostě Ondra řekl, chce zahrát někdo skrytou imunitu, tak já jsem se podíval jsem se tak jedním okem na Tomáše, protože jako nevěděl jsem, jestli mm -hmm. jí tam třeba on předtím nenašel. So říkám, dobře, tak může to zahrát maximálně Tomáš, jinak je to v mm -hmm. celku. A teď se zvedne ta Johanka a já si říkám, co, ty vole, co chce dělat, pane Bože, je jako je střelená, protože, protože jako se jako zvedá, ne? Mě to vůbec není o ní, pane Bože, o co jde? Ona řekne, že chce dát jako imunitu Karolínce a já říkám, ty vole, ty vole co se děje? A najednou všechno, to, co, co, co jsi měl naplánovat, už <hlepíř> jsem se prostě jednou nohou viděl v tom sloučení, říkám, jo, zítra se žeru, bude dobrá akce, Domyslí si nějaké drinky, bude zábava. A najednou si říkáš, co mám dělat, co mám dělat, co se bude dít teďka, kdo tam půjde. A pak najednou on řekne, dobře, hlasy pro Karolinku neplatí. A... On to řekl tak, že ti tam jakoby prostě nedal ani prostor, hmm. jakoby se k tomu vyjádřit. jakože, hele Ondro, já tu imunitu nechci. Hmm. Jako, hmm. Málo kdo by to udělal. Ale udělal to prostě tak jako rychle, že hmm. to jako prostě jo, nedal, učilově, nedal, no, nedal no, ten jako prostor. Díky, že jste doposlouchali až sem, tohle je konec první části tady toho rozhovoru, která je zdarma na YouTube. Pokud chcete poslouchat dál tento rozhovor v jeho plné délce, tak stačí jít na herohero.co lomeno ACAST a tam si rozhovor můžete pustit úplně celý, bez reklam, bez cenzury, bez střihů, zkrátka tak, jak jsme ho tady natočili a hlavně o 30 až 60 minut delší. Teď vám pustím pár ukázek, co se z tohoto konkrétního rozhovoru můžete ještě dozvědět na Hero Hero. Ty vole, je to jako nedokážu se moc představit, že v tu chvíli jak jste se museli jako cítit, no. Ale jakoby, že... jako by jako na to zahrála tu, tu imunitu pro tu Karolinku, tak já jsem věděl v tom moment, že prostě jdu do s Tomášem. Nevím, mi to bylo jasné. Hmm. Asi jo, protože vlastně bylo to jedno, bylo, to, bylo to téměř jako daný ty karty, kdo jak půjde. Co rozhodlo teda ten, ten, ten Byla to, protože Ondra zase dobře celkem poznamenal, novotný, když ty si vždycky něco jako pronesl a no, když dneska půjdu domů a on vždycky bacha na to, co si břeje, mm, yeah, yeah. Tak je, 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 myslíš si, že tohle tady ta tvoje energie vlastně že negativní, jsem si to přivolal. že jsi to trošku jako přivolal obecně? proběhla nějaká příprava jako z té mentální stránky, nebo se to na to nedá připravit? To vůbec, jako podle mě se na to dá připravit, ale vůbec jsem tohle by neřešil. Já jsem to řešil spíš to, jako, že prostě budu vyhrávat, budu vyhrávat, všechno vyhraju a budu v klidu. Mm -hmm. To byla moje jakoby, strategie. Jak to vnímal jako osobu? Jakože obecně na, na tom ostrově, protože když jsem s ním mluvil tady, tak mi přišel jako perfektní chlap, jakože v pohodě. Jakože za mě Jiřík super, za mě super. On je prostě žil tou hrou, on byl člověk, který ty jsi spál, já jsem spal vedle něho, a vlastně potom, jak Terka vypadla, a on byl člověk, který tě jenom ve tři ráno zbudil, dokázal tě vzbudit a říct, hele. Zítra to budeme hrát takhle, takhle, takhle a takhle. Jo, on <laughs> prostě, co o té hře, nebo jsme šli spát. Tam byl zajímavý moment. Vlastně, když v Fuzovkách Pítrovi začalo tít do dobot, mm -hmm. tak uh, my jsme to viděli nějak, zase v realitě to bylo jinak, ale byl tam moment, který nevím, jestli ty si u něj myslím, že taky stál, kdy si Tomáš s Petrem podával ruku. Mm -hmm. Je něco víc, než to, když si chlap s někým podá ruku, a jestli je to jako vlastně OK, že podáváš tu ruku a a už víš tu, tu vteřinu, že to je prostě jinak, že to tak jako není? A tam je to takhle. V reálném životě, když někomu podáš z ruku, tak je to prostě. Je to svatý. Je to svatý. Jako chápu, někoho jo. nějaká hezká věta může dojmout. Jasně, ale jesně. přišlo mi, že jako aby 20 lidí fakt se nad tím jako rozbrečelo. Ale jako fakt tam jako všichni tak jako, jako brečeli. A jak to cítil ty? Ale nevím, jako v pohodě? Za mě, za, mě, to bylo jako v pohodě. Nebo jak jsme měli třeba ty hovory. Ty hovory, jo? No. Tak jako, ale ty hovory, ty jsi, to, tam, ty jsi tam potom to bylo nil suzu nad ne, nad ne tvojím hovorem, ale nad s Pepovi, s pepou, vlastně, s Pepovi, jestli, no, jo, jo, jo. Ale víš co nebylo nejhorší, že Pepův hovor byl jako první. Uh -huh. A my jsme šli až všichni potom. Jo, Tak no a přitom a no, byl to, v televizi poslední to bylo, úplně. To bylo v televizi jo, obráceně. Jo. Takže... takže ty byli proti té proti pavě a jo. věřili. Do... Ten den tam přišla, Karolinka s tím, že za ní přišla pajka, že uvažuje o nějaké jakoby, ženské alianci. Je to 25 lidí a prostě chtěla se vyfotit. A ale ve, ve smyslu jako děti, víš, jako ty, ty se jako bavíš se s kamarády a najednou ti někdo tahá za ruka v ty se otočí. <laughs> podíš, tam nikdo nikdy nikdo tady. <laughs> my jsme se s tebou Fakt, jo. Jo, jo. A víc, ale tak jako opodal jsou rodiče, a kteří jako na, na, na dítě dohlížejí, ale vždycky No, Kam ono let kdy možná koukají spíš ty rodiče, než ty ne, děti, protože říkám, děti to úplně není pro ně jako, cílovka, že jo, jako že je survivor, no. Ale přišla tam třeba nějaká slečna za můžu se, můžu se z toho vyfotit a teď si viděl toho jejího přítele, jak je zatím tím telefonem. jako změněný, ale vždycky jsem jakoby hrál všechno jakoby hodně na sebe. Jakože Solo player. ke, ke svému prospěchu, ať z toho mám prostě já nějaký užitek, a je to prostě jakoby něco. Ale nevypadáš něco tak, ani vydváře... si tak v té hře nevypadal, popravdě moc. Ale když já jsem tam šel, tak já jsem si řekl, OK, je tady nějaká příležitost, pojď na sebe jakoby nějak pracovat, zkus se jakoby nějak změnit. Šel jsem tam s tím, že to budu hrát jako na zástěru mm -hmm. a že prostě o každém budu mluvit hezky a ke každému se budu prostě snažit najít jakoby něco pozitivního a nebudu mluvit o žádných jakoby uh, negativních věcech. Jo, tak s tím jsem tam jako prostě šel, že to takhle zkusím hrát a zkusím si jako sám z toho něco jako pro sebe vzít. Mm -hmm. Že tak se budu jako i na ty lidi jako snažit normálně dívat a prostě snažit se okay. každou, na každém najít prostě to nejlepší. A, a to si myslím jako že, že mi tam jako hodně dalo. Já jsem si tam jakoby našel takovou svoji vlastně nějakou pokoru a vděčnost a byla to taková zajímavá cesta a všichni, jakoby, co mě znají, z dřívějška, už třeba ze základky, ze střední nebo prostě ze seriál, tak řekli, že mě tam jakoby, prostě jakoby vůbec nepoznávali a že jsem se, že jsem se tam jakoby, trochu změnil. Což jako... A to jsou lidi, s kterými se ještě aktivně bavíš, nebo právě, že tě dlouho neviděli, dlouho jsou... se nebavili a, a řekli, oj, on je teď jako jiný. To jsou jak lidi, které, s kterými jsem dlouho neviděl, uh -huh. tak, tak taky lidi, s kterými se jakoby, pravidelně stýkám. No, to, je jakoby... zajímavý, to je zajímavý, to je point. Že... že máš pocit, že tím, že jsi to tam jako vlastně uměle nastavil, no, že ti to teoreticky já, jako já, pomohlo já, v tomhle si myslím, to jako si, dotáhnout? Si, myslím, že to jako, že trošku jo. Že trošku jo. Že tam se jako prostě furt na to soustředíš, ale jako neříkej o tom člověku, že je úplně jako kód, že tam prostě jakoby je nesmysl a snaž se jakoby, s každým vycházet, buď s každým za dobře. A když se na to aby každý den soustředíš, tak si myslím, jako, že v tobě jako něco zůstane a že tě to jakoby, trošku změní. Myslím si to. Myslím, že je to je dobrý mindset, tady to, mít, mít právě vidět všechno takhle pozitivně, možná až jako moc, když to uh, říkáš. Nemyslím, jako, že úplně jako zase přehnaně pozitivně, ale aby se se nějak změnil, si myslím, tak to musíš hnát jakoby trošku jakoby do toho extrému, aby ses aspoň ty sám trochu změnil. Já totiž zastávám pravidlo, že lidi se nemění. Prostě jedno, Taky si to myslím, že je to Jedno jsi se prostě nějaký a takový prostě seš. Ale tenhle názor jsem třeba taky zase přehodnotil. No, možná jsi na to přišel sám, že vlastně to je o nějakém nastavení, který máš permanentně v hlavě. A to mi přijde hezký, že to sám zmiňuješ, že si to uvědomuješ a možná i spoustu chlapů by si to let, kdy jako nepřiznalo, že vlastně. Ale v tom, my jsme v tom experti, v tomhle tom si jako nepřiznávali no, víc než ženský, podle mě. Já jsem třeba jako by si hodně uvědomil, že když jsem jako ten bývalý vztah s přítelkyní, kde, kde, jsme spolu byli čtyři jako by roky, mm -hmm. takže taky Jo, hrál jsem to prostě všechno hodně na sebe, spíš jakoby jsem upřednostňoval sebe, neží. ji. Ona mi to třeba jakoby, říkala, byla z ničeho nešťastná, ale jako samozřejmě přelížíš to, že říkají si, že mm -hmm. je to nesmysl. A, ale zase tam jakoby uvědomil jsem si to, protože uh, uvědomil, takhle. uvědomil jsem si to a jak jsem se vrátil, tak jsem jakoby, uh, jsme se a já jsem jí napsal, jako, že jako, hele, sorry, měla si pravdu, byl jsem v těch, v těchto těch, těch věcech kokot, ještě jednou vám děkuji, že jste podcast dokoukali nebo doposlouchali až sem a uvidíme se na Hero Hero v placené části. Na Hero vycházejí podcasty jako video a i jako single zvuková stopa, takže si podcasty můžete provázat ze svojí RSS aplikací, která vám tu audio stopu bude automaticky stahovat, jakmile já na to Hero Hero něco vydám. Tím se vám automaticky stáhne do vaší aplikace a vy ji můžete poslouchat i offline.